Ahoj všichni, já vás vítám u mého nového videa a dneska budeme nakupovat šaty společně s mou kamarádkou na ples, takže já jsem zvědavá, jestli vůbec něco najdu. A teda jdeme jenom je pátek a já zítra mám ples, takže fakt něco musím sehnat, jinak to bude dost špatný, takže jdeme na to. První zastávka je u Vietnamců, z čehož jsem měla trošičku strach, ale kamarádka mi tam našla takový krásný šaty, který třeba ani nebudou tak drahý, takže jsem na to dost zvědala. A doufám, že se mi budou líbit a hlavně doufám, že tam budou mít moji velikost. Ale já takhle nikdy nenakupuju, to je jenom jako výjimku, proto já to moc taky nemám úplně ráda. Takže kamarádka mi řekla, že to má mít někde minutku od Kosty, ti Vietnamci, ale já nevím kde teďka přesně. Takže jdeme třeba k těmto Vietnamcům a uvidíme, jestli to tam bude. A teda bylo to na druhé straně a je to tady. Ty šaty vůbec nevypadají špatně. Ty mají ještě takový dlouhý. A tam mají, který se mi asi nejvíc líbí. Takže asi si jedu vyzkoušet. A teď jsem objevila tady tyto šaty. A já nepotřebuji nic nobo. Nic, abych tam šla moc vidět. Ale něco prostě fakt pěkného a ne úplně předraženého. A tohle není špatný. I když se bojím, že mi to docela bude velký. Vyzkouším to. Takže teďka si jdu zkoušet tady tyto bílé, ale tyhle bílé úplně nechci, já chci potom takový ty růžový, jak tam můžete vidět. A teda zkusím si ještě tady tyto černé, ale bojím se, že mi budou dlouhé. Takže uvidím. Tyto si zkouším jenom, jak budou vypadat na těle. Jinak bych si vzala jinakší barvy. Takže. Tak a vidíte, že jsou mi opravdu velký, jako fakt ta barva je špatná, to bych si vybrala tam ty, ale tam to budou asi taky takový. Takže a tohle je hodně velký a ty ponožky jsou fakt strašné, takže to asi ne. Koukejte. A měla bych ještě podpatky, ale sedí to úplně skvěle a na to, že je to od Vietnamce. A vypadá to tak jako docela luxusněji a je to prostě, mně se to třeba mega líbí. A ještě teda budu potřebovat nějakou podprsenku jinačí. A nebo při nejhorším si vezmu tuhle, ale jinak tohle je skvělé. Takže a vidíte, jak mi to sedí tady vzadu. Takže to je úplně to nejlepší a záda. Taky skvělý. A tady? Taky skvělý. Mám z toho radost. Takže tady tyto neberu, ty mě vůbec neseděly, ale tady tyto černý, to jsou fakt dokonalý. A vůbec jsem si nemyslela, že tak rychle něco seženu. A jsem strašně ráda, protože za 8 kg šaty, to je úplně skvělá cena. Úspěšně jsme teda nakoupili, tak jelitka vypadá fakt strašně, ale já jsem z toho fakt nadšená. Teďka ale potřebujeme ještě sehnat nějakou podprsenku, takže jdeme kam jinam než do Tezenesu. Tohle není spolupráce, ale kdybyste mě chtěli napsat, tak já se tomu bránit úplně nebudu. Mám i podprsenku, vypadá asi takhle, je to myslím, že skoro ta nejmenší, je taková dražší a máte tady ramínka, ale můžete si je i vyndat a potom jsem si zkoušela tady tuto a ta je v akci, takže tu si taky vemu. Takže pokud nemáte prsa, tak běžte do Tezenesu, protože tady fakt vyberete. Mám, co jsem všechno chtěla a teďka, protože je pátek a nám škola skončila trochu dřív, tak jdem na running. Já se vám zhlásím jinačí druhý den
A chci vám strašně poděkovat, protože takový ohlasy na to instastoryčko s těma šatama jsem neměla absolutně nikdy. Takže pokud mě nesleduješ na Instagramu, což prostě už musíš, tak tady budete mít odkaz a můžeš to napravit, protože tam dávám prostě hodně aktuální věci, než tady na YouTube, to musím sestříhat a tak dále. Takže to poměrně jakože dlouho trvá. Našla jsem docela dobrou podprsenku k těm šatům z Tezenisu. Vůbec nepadala, což jsem byla tak jako překvapená. Takže opravdu fakt se nebojte u těch větanců nakupovat, protože někdy se to prostě vyplatí. A já jsem za ně dala 800 a nemusela jsem v píku tady za ně dávat třeba 2-3 tisíce. Takže to bylo úplně skvělý a mám z nich radost, protože ten materiál je skvělý. Na Vietnamce je fakt skvělý a myslím si, že i na normální obchod je úplně superovej. A fakt, když mě třeba viděla kamarádka a řekla, ty brďo, kolik stály, myslela si, že stály 2 000, že byly z nějakého luxusního obchodu. A já prostě, počkej si na video, takže pokud byste chtěli takové netradiční nákupy, třeba u Vietnamců, tak určitě zanechte like, napište mi něco do komentářů a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!